A nyní, milí diváci, přivítám u nás ve studiu člověka, který dokazuje, že i velký umělec může být čestným a pozorným člověkem. O svoji pozitivní životní zkušenost se s námi přichází podělit houslový virtuos pan Jaroslav Svěcený. Dobrý večer. Dobrý večer. Jsem moc ráda, že jste tady. Tak kvůli čemu jste přišel? Já jsem šťastný, že jsem tady mezi váma, já se na tenhle pořád koukám, když jsem v Čechách a to je opravdu velký zážitek, jako sledovat tady ty krásné tváře a zajímavý příběhy, někdy je to smutnější, že jo, někdy veselý. Mistře, já vám moc děkuju za vaše krásná slova chvály, ale hlavně bych se chtěla zeptat, kvůli komu jste tady, s kým byste se rád setkal? No já musím říct, že pro mě je úžasný zážitek, když můžu poděkovat někomu, kdo vlastně mi dá se říct v podstatě udělal obrovskou radost tím, jak se zachoval. A já jsem před časem letěl z Londýna, z Manchesteru, jsem tam hrál z BBC Filharmonika, tak z Ruzyně mě vezl taxikář a přivez mě k nám domů, že jo, a teď já jsem prostě zaklap dveře a zaplatil jsem všecko, že jo, a teď to najednou odmíkám a tohle a teď on najednou okýnko, že jo, dveře a tohle a povídá, mistře, vy jste si tady zapomněl futrál, prostě já vám chci dát futrál, že jo, teď tady máte ještě, že jo, a teď já si říkám, no teď mě hrklo, že jo, samozřejmě, že jo, no a teď pochopitelně jsem říkal, no tak já si jako pro něj dojdu a on ještě byl hodnej, vylez ven a podával mi ho a tohle, no tak já jsem říkal, no to je neuvěřitelný, v dnešní době mě polilo horko, že jo, v tom futrálu, já vám to ukážu, v tom futrálu prostě jsou nádherný Stradivárky, na který mám... To jsou tyhle, to jsou ty, které jste dnes přinesl. No, to jsou tyhle ty housle a ty housle jsou z roku 1709. To jsou nádherný. To jsou nádherný nástroj. No a hlavně cenný nástroj. No a samozřejmě to jsou jedny z nejdražších houslí na světě, že jo. Nicméně tenhle nástroj prostě patří k tomu top, já nevím, prostě mezi ty 30-40 nejkrásnějších nástrojů na světě, no, takže já mám obrovskou radost, že tu čest, že na ně můžu hrát a on ten člověk opravdu mi to vrátil, ještě tam je francouzský smyčec, jsem zapomněl říct, taky nádherný, jo, to je strašně vzácný smyčec, na ty žíně se tolik nesahá, jo, protože on potom má člověk víc zamaštěný a on potom to nehraje, ale ne, to je v pořádku, ale na tu hůlku ano, to je nádherná hůlka z fernabukového dřeva. A ten smyčec je teda jenom 100 let starý, ale je taky krásný prostě. No a tohle všechno, tenhle poklad jsem tam měl, že jo. No a on já musím říct, že ale mě zaujal ten váš futrál, ten je taky asi hodně starý. Já vím, že vzhledem těm houslím vypadá poněkud omšele, to uznávám, ale víte, to je taková pověra určitá, že prostě ten původní futrál, co člověka provází celý život, by se neměl jako měnit, že jo, že to se, jo. Prostě je to původní starý futrál z dětství, který mě doprovází celý život. Tak to je krásné, že jste zůstal věrný jednomu futrálu. Naštěstí, vy jste měl schovanou stvrzenku od toho taxikáře a právě tuto stvrzenku jste dal pošťákovi Ondrovi. Ano. A já doufám, že za pomoci té stvrzenky se mu podařilo najít vašeho taxikáře. No to byla klika, že tam je jméno na razítku, všecko, no, takže já jsem díky tomu věděl, jak se jmenuje, ale zase jsem si říkal, jak já budu hledat po celé zemi taxikáře, že jo, no, takže tohle to je ideální. Jste se spolehal na pošťáka Ondru. Přesně tak. Já doufám, že vás nesklame, doufám, že našel vašeho záchranáře. No, já bych si to moc přál. Tak se na to podíváme. Prosím. Tak, Esterko, vypadá to, že jsme na místě. Podíváme se, jestli ne. Jo, zvonek tady mají, ale bez jména. Číslo opisné tu také není. Každopádně jsem si téměř jistý, že jsem na tom správném místě. Tak jdeme na to. Tak, půjdeme dovnitř. A někdo už tam na nás kouká. Dobrý den. Dobrý den. Já jsem pošťák Ondra. Ze sociálky, jo. Já jsem čistá. Ne, ze sociálky já nejsem, já jsem z České televize a mám tady takovou zvláštní pozvánku pro pana Jindru, jestli je doma. Pana Jindřicha? Tak ten sedí, ten šmejt sedí tamhle v autě a kouří. Tak tam za ním jít. A vidíte domů.
Tak, Esterko, jdeme hledat pana Jindřicha, který si myslím, že bude sedět přímo tady. Dobrý den, nezlobte se na mě, já jsem pošťák Ondra. To je v pořádku, já vás hledám z nějakého... Říkám, že nesloužím ti, říkám, že nejezdím. Vyšel si česky, rozumíš česky, nejezdím. Nesloužím, já tady sedím, hulím. Jasný, pane Jindřichu, já vás hledám ale z nějakého úplně jiného důvodu. Já vás chci totiž pozvat do takového pořadu do České televize, ale napřed si musím ověřit, zda hledám opravdu vás. Poznáváte tady tu svoji účtenku? Ale říkám, ty vole, tyhle ty věci, ty s tím jdi do prdele ti říkám. Tohle si, to si vyřiďte s tím horolezcem, vole. S BMem, vole. To jsou tarify nastavený městem a já se na ní se pamatuju, takže tohle si vyřiď s tím horolezcem, ty vole. Pane Jindřichu, já ti říkám, že já si to nepamatuju. Jasně tomu rozumím. Pane Jindřichu, já jsem pošťák Ondra z České televize z pořadu Pošta pro tebe. To je takový pořad v České televizi, kdy dochází k setkávání nějakých lidí. A jenom si potřebuji ověřit, protože hledám pana Jindřicha Nešveru. A potřeboval bych si ověřit, jestli jste to vy, jestli poznáváte tu účtenku, ale nejedná se o žádné ceny, nic, to je jenom prostě místo kontrolní otázky je tady já jsem omlouval, že jsem vystartoval na tebe, ale jsem nasranej, protože mě vytočila, ty vole. To je v pořádku, kdo? Samantha, jo, přítelkyně, jo. Já jsem donesl, nemám prachy, jo, já jsem donesl minulý týden, ty vole, 8 kol domů. Ona všechno prochlastala, ty vole, ještě bude tady, ještě se bude otvírat hubu na mě, ty vole. Pane Jindřichu, nezlobte se na mě, to je v pořádku, takže tu účtenku jste poznal, to je od vás, já ji mačkám, jo, abyste věděli, že teda nic se neděje, pane Jindřichu, já tady to pozvání teda pro vás mám. Ty vole, to je Hinterland, ne? Hele, jestli to je Hinterland, tak si to vem a vyřiď Hinterlandovi, že já jsem v tom čistý a tak to si vem. Každopádně poslední otázka, pane Jindřichu, myslíte si, že do toho studia, když už jste převzal tu pozvánku, že přijdete? No tak jo, no. Říká, že Hinterland to není, jo. Neměl by tam být dle mých informací, ale... Tak jo. Jo? Ruku na to? Ruku. Taxikářská ruka na to. Díky hele, moc. Děláš to dobře. Děkuju. Takže Esterko, sama si slyšela, pan Jindřich. Vypadá to, že přijde. Járo nemáš? Já se jenom rozloučím a to. Takže Esterko, pan Jindřich přijde a uvidíme se ve studiu. Zatím pa. Jo. Je to... No. To, že je takovej jako hodně povídavej, to jsem si teprve teď uvědomil, protože já jsem hodně takovej ukecanej, ale v jeho případě jsem si uvědomil, že z toho letiště jsem si vlastně ani neškrt. Že to je pravda, že on opravdu teda mlel přesně tímhle způsobem, ale jinak jsem ho poznal okamžitě. Tak já jsem ráda, že je to určitě on. No. Tak já jdu zjistit, jestli je tady. Zkuste to, no, to by bylo paráda. Milý Ondro, já tady mám mistra Jaroslava Svěceného, který je úžasně pozitivním člověkem a tuším o tvém člověku a panu Jindřichovi, že je taky úžasně pozitivní. Tak Esterko, pozitivní určitě je, pokud nevidí dlouho Samantu, ale každopádně teď bych rád pozval mistra taxikáře, pana Jindřicha.